This is a happy time for me because I'm always pleased when I have the opportunity to share about what God has done in my life. Takže je to pro mě obrovsky radostná příležitost a řekněme radost sdílet se s vámi o tom, co Bůh učinil v mém životě. I was born in a place called Tucson, Arizona. Narodil jsem se v místě zvaném Tucson v Arizoně. Moved around a lot, my mom and dad, because my dad had a career playing country western music. A my jako rodina jsme se hodně stěhovali, protože můj tatínek měl povolání, hrál v kapele westernové hudby. It was a life they enjoyed because they did what was called honky-tonkin'. A oni ten život měli velmi rádi, byli to takový jako honky-tonk zpěváci, takový tuláci. But after a while, my mom made my dad quit that business because too many young women was chasing my dad. Ale po určité době moje maminka donutila tatínka odejít z toho biznisu, protože se kolem něj, řekněme, točilo příliš mnoho mladých žen. So my dad quit the music business and took a job working for an industrial supply company in California. A tak můj tatínek začal pracovat v jedné firmě zásobující průmyslovými produkty v Kalifornii. This happened when I was about the age of 16. Což mě bylo v té době asi 16 let. But even though he has a new job, he still likes honky-tonkin'. Ale přes tu jeho novou práci prostě to, řekněme, srdce tuláka v něm zůstalo. This involves a lot of heavy drinking. Což k čemuž patřilo i, řekněme, velmi silné pití. So I'm 16 years old and I'm following the same pattern as my dad. A je mi 16 let a následuju tu stejnou cestu jako můj otec. After I graduated from high school, I joined the military, the Navy. A když jsem skončil střední školu, tak jsem se přihlásil do armády, tedy k námořnictvu. After I'm discharged, I come back home to where my mom and dad are living. Poté, co jsem byl, řekněme, vyřazen z té služby, tak jsem se vrátil tam, kde moje maminka a tatínek žili. And my dad is still doing the same thing, but it's even worse. A můj tatínek je stále v tom stejném směřování a je to ještě horší. He eventually gets fired from his job because he's drinking all the time. A právě pro své pití byl vyhozen z práce. My mom has to work extra hard to support the family because my dad is always drunk. A moje maminka tedy musela o to víc pracovat, doslova dřít, aby uživila rodinu, neboť tatínek byl stále opilý. So when I came home from the Navy, my mom tells me what is happening and she's in tears. A když jsem se vrátil od námořnictva, tak moje maminka mi v slzách vyprávěla, co se děje. So I think I know everything and I'm going to fix the problem. A já jsem si myslel, že vím vše a že ten problém napravím. I go to my dad, I pick him up out of the chair and I spit in his face. A já jsem šel k mému otci, zvedl jsem ho ze židle a plivnul jsem mu do obličeje. Somebody told me if an alcoholic will ever quit drinking, he has to hit rock bottom. A někdo mi tehdy řekl, že aby alkoholik přestal pít, tak musí tvrdě dopadnout na dno. It didn't help. Ale ono to nepomohlo. It got only worse. Bylo to naopak ještě horší. Continuously drunk, he couldn't even drive to the store to buy alcohol anymore. A tak jak neustále pil, už ani nebyl schopen dojet do obchodu pro alkohol. So he calls up a taxi cab and tells the taxi driver, go buy whiskey and bring it to my house. And he pays as if it were a fare. Tak si nechával dovážet whisky po taxikářích a platil jim za to samozřejmě hodně peněz. Then things changed. A poté se staly nějaké změny. A friend of his who lives in Spokane has become a Christian.
Jeden jeho kamarád, který žil ve Spokane, se stal křesťanem. He says, bring my dad to Spokane, he wants to help. A on řekl, přivezte vašeho tatínka ke mně do Spokane, chci mu pomoci. We go to his home and we sit around a table with many Christians from the church. A my jsme tam přijeli a přišli do jeho domu a seděli okolo stolu s několika dalšími křesťany. But I am not a Christian. Ale v té době já jsem nebyl křesťan. But they begin to pray and I see my dad turn his eyes to heaven. He cries out, God, please help me. A oni se začali modlit a můj tatínek, viděl jsem od otce, jak se slzami v očích zhlíží k nebesům a volá, Bože, prosím, pomoz mi. This touches my heart deeply. To se mě velmi hluboce dotklo. So I say simple prayer, God, if you are real, you save my dad, I will believe in you. A já jsem zcela jaksi prostě řekl, Bože, jestli existuješ, zachraň mého otce a já v tebe uvěřím. So I leave Spokane, I return to my job in California. A tak tehdy odjeli jsme ze Spokane a vrátil jsem se do své práce, do zaměstnání v Kalifornii. Years go by and I'm at work and I'm involved in an industrial accident. Roky šly dál a v práci jsem se stal obětí průmyslové nehody. A forklift drives into me and hits my leg, almost severs my leg off. Kdy ještěrka narazila těmi vidlemi, které nabírají paletu do mého lítka a vlastně mi ho jako utrhla. So what is the first thing I say but, oh God, please help me. A tak první, co jsem asi řekl, bylo, Bože, prosím, pomož mi. They take me to the hospital, they do an operation. Vzali mě do nemocnice, operovali mě. The next day the doctor comes to my room. A následujícího dne doktor přišel do té mé místnosti. He says, I did everything I could to fix and put things back together, but if it's going to work, you need to pray to God. A on říká, já jsem udělal, co šlo prostě, abych spravil a vrátil ty věci zpátky, ale bude to pracovat, nebo bude-li fungovat, nevím. Musíte se hodně modlit k Bohu. But as you can see, it is working. Ale jak můžete vidět, funguje. But I'm still very stubborn and I do not become a Christian. Ale v té době jsem byl stále velmi zatvrzelý a nestal jsem se křesťanem. But I get married and I wish to move to Spokane to be with my dad in Spokane. A já jsem se oženil a měl jsem takový sen jet do Spokane a být s mým taťkou, který tam bydlel. And my wife, now she has drinking and drug problem. A v té době zase moje žena měla problém s pitím a s drogami. Costs too much money, so she has to go to the hospital for rehabilitation. A stálo to hodně peněz a musela jít do nemocnice na rehabilitaci. She becomes rehabilitated and meets a new man. A ona, když se tak jako dostala z toho problému, tak potkala jiného muže. And she divorces me and leaves me. A rozvedla se mnou a odpustila mě. This is more painful for me than even having my leg almost severed. Ale to bylo pro mě daleko bolestivější, více než ta nehoda s tou poškozenou nohou. So I am angry for almost a year, full of bitterness. A já po následující rok jsem byl zahořklý, plný zlosti. But I see what has become of my dad. His life has totally changed. Ale já jsem měl možnost pozorovat změnu v životě mého otce. Kompletní změnu. This brings to mind the scripture from 2 Corinthians. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. A to mi přivádí text z 2. listu Korinským, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Behold, the old has passed away and the new has come. To staré pominulo a nové přichází, nebo nové existuje.
So I think, perhaps maybe I should try this. A tak jsem si tehdy řekl, fajn, zkusme to. And I began going to church. Začal jsem chodit do sboru. I don't have a wife now, so I think maybe in church I will find a new wife. A já jsem tehdy, že byl jsem rozvedený, neměl jsem manželku, tak si říkám, dobře, tak třeba ve sboru najdu nějakou novou manželku. But something happened to me. I enjoyed learning about the Bible. Ale stalo se něco jiného. Velmi mě zaujalo studovat a učit se Bibli. All I wanted to do was learn more and more and more. A to, co jsem chtěl, bylo učit se víc a víc a víc. One day at church, I see a woman who looks like my dad's new wife. A jednoho dne jsem v tom sboru, v té církvi, kam jsem chodil, viděl ženu, která byla podobná manželce, tedy nové manželce mého otce. She's not supposed to be there, but I can't stop looking at her. A jsem si říkal, tady tam neměla být. Nemohl jsem si pomoci na ní se nedívat. So I go to her and I begin to talk to her and I find out that this is not my dad's wife. A tak samozřejmě tak mluvil jsem s ní potom a zjistil jsem, že to skutečně není manželka mého otce. But I grow very fond of her and we have a courtship. Ale velmi se mi zalíbila a vznikl nějaký vztah, řekněme. We have been married for 25 years. A dnes jsme manželi 25 let. It was a wonderful thing that God has done for me. Byla to úžasná věc, záležitost, kterou se mnou Bůh učinil. We were both baptized together 20 years ago. Před 20 lety jsme byli oba dva pokřtěni najednou spolu. And the greatest joy in my life now is to serve the Lord in the church in whatever way I can. A tou mojí největší radostí dnes je sloužit Pánu Bohu jakýmkoliv způsobem, jakým jsem schopen. In fact, that is what brings me here today. Což je přesně ten důvod, co mě sem přivedlo dnes. It is a wonderful experience when God changes your life. Je to skutečně úžasný zážitek, když Bůh promění váš život. Jesus says you must be born again. Ježíš hovoří o tom, musíte se znovu zrodit. You know it when he does it to you. A pochopíte to, až to učiní vám. So, there are many people here. If you have any more questions about that, you can talk to them. Or I would love for you, if you have any questions, to speak to me to learn more about it. Tak je zde mnoho lidí, s kterými můžete hovořit o této záležitosti a stejně já sám. Máte-li touhu, hovořte se mnou. Rád s vámi o tom budu mluvit. Thank you for letting me share the wonderful things God has done in my life. Takže děkuji, že jste mi dovolili podělit se s vámi o ty úžasné věci, které Bůh v mém životě učinil.